till the day I die. Vítejte ve světě klasických motorek. Dneska tady máme 3650. Jsou to dvě motorky bývalý slavný anglický značky a jedný slavný československý. Ovšem, dvě jsou vyrobený v Indii a jedna v Číně. Jsou tady vlastně tři motory 650 kubíků, ale dva jsou jednoválce, jedno dvouválec. Dva jsou chlazený vzduchem, jeden vodou. Dvě ty motorky stojí skoro stejně, jedna je výrazně levnější, prostě je to furt takový dva proti jedný. A zajímavý je, ale že to nikdy není proti jedný a tý samý. Po mojí pravici letošní novinka Java 650 OHC ve verzi Sport. Po mojí levici další letošní novinka BSA Gold Star. No a po mojí levici tady už poměrně zaběhnutá motorka, která už je nějaký pátek na trhu, Royal Enfield Interceptor Twin. Já myslím, že je jasný, že tamto je ten benchmark, prostě to je to, co se tady bude porovnávat, protože Interceptor, to je prostě už, to je fakt už jako pojem, když si to tak vezmeš. Je to tak, vlastně od toho, co Royal Enfield představil tady ten 650-kový dvouválcový motor, tak celá ta značka tak jako vzkvetla, řekl bych skoro. Přesně tak. A teďkon tady to jsou konkurenti. Nevím, jak moc je Java jako konkurent, protože to je spíš tak jako tady naše lokální záležitost, ale Besárna je jednoznačně prostě globální záležitost a si tam bude chtít jako ukousnout z toho tržního koláče po celém světě. Říkali jsme, že je to vždycky tak jako dva proti jedný, že ty motorky nikdy si nejsou úplně vyrovnaný, ale kde jsou si téměř vyrovnaný, tak to jsou technické parametry. Teda aspoň ty výkonové. Protože Royal Enfield hranice toho, co můžete řídit s R2-kovým řidičákem, 35 kW. Besárna? 33 kW. Java necelých 30 kW. Jsme v 5 kW a vlastně, když vezmeme, že je to, že se bavíme o retro motorkách s takovým tím klasickým přístupem, tak si myslím, že to vlastně není vůbec nic. To není vůbec žádný rozdíl. Hele, já jsem tady do toho srovnáváku přijel na Besi pár set kilometrů a celou dobu jsem si říkal, já prostě nepotřebuju víc. Ono je to dost i o tom točivém momentu. A ten je taky téměř stejný. Tam je ten rozdíl, řekl bych, možná ještě menší. Protože ať zase začneme u Enfielda, 52 Nm, Besárna 55 Nm. 50 Nm. Prakticky prostě stejný. Ty jsme v 10%. Kde se teda jako výrazně lišíme, jsou hmotnosti, i když zase je to dva proti jedný. Java 181 kg, to je fakt jako málo na té motorce, ale teda taky nic není. Besi 213 kg. No a Royal tady je nejtěžší, ten má 217 kg. Trošku jiný jsou kola, jsou tady všude jako krásný, vyplejtaný. Největší má Java, ta má vepředu 19, vzadu 18. Besi má naopak menší, ale vlastně nejmenší, ta má vepředu 18, vzadu 17. No a Royal, aby v tom nebyl bordel, tak ten má 18 vpředu i vzadu. Rozvody ty jsou stejný asi o 3 cm, to je prostě 0,0 nic, nádrže o nějaký jako litr asi. Brzdy, všechno to má vepředu, vzadu, kotouče. Já nevím, kde bychom se ještě tak odlišili. Hele, co cena? No, v ceně zase je to dva proti jednomu, protože BSAčko s Royalem, tam se bavíme o úplně nuancích. Tím, že Royala jsme dostali na testování v jedný z těch základních barev, tak ten stojí 185 tisíc. Naopak BSAčko jsme dostali tady tý krásný variantě s tou chromovanou nádrží a tam je to 195 tisíc. No a tady jsme 144 tisíc. Což samozřejmě už asi víme, kam směřujeme. Prostě ta Java zastává v tomhletom srovnání roli tý levný, nízkorozpočtový varianty. No a asi jsme taky už jako pochopili, který dvě motorky jsou z té Indie a která z té Číny. Přesně tak. Jenom aby bylo jasno, jak je to teda s tím, že Java je čínská. Všichni dobře víme, že Java pochopitelně prodává tady u nás i indické motorky, to je Mahindra. Nicméně tady to je něco trochu jiného, tohle je ještě starší projekt český Javy. A Java 650 OHC, stejně jako 350 OHC, je vlastně Shinerai,
který je nějakým způsobem dodělaný, dopracovaný tady v České republice. Takže je to Java v techničáku. V techničáku je to Java, ale základ té motorky je Shinerai a je to na tom vidět v těch detailech, v použitém motoru, protože je to stará Honda a tak dále. A když už jsem teda v tom, tak abych udělám v tom možná ještě trošku bordel, protože BSA tak je vlastně Mahindra. Je to jedna z těch značek, kterou Mahindra vzkřísila v rámci toho svého projektu klasických motorek, kam vlastně spadá i Java. Takže aktuálně indická Mahindra vyrábí nejenom Javu, 300, kterou si tady můžete koupit, ale vyrábí právě i tady tu pěknou 650 BSA. A já tě ještě zarazím, protože my tam ještě si řekneme k tomu motoru, protože tady v tom je stará Honda a tady v tom je starý Rotax. Jo, ale pravda. Ale jako výrazně upravený, Indové si to nekoupili jako Rotaxe jako takovýho, že by jako si ho objednali, ale tady je vlastně ten motor, oni si pořídili a ještě ho upravili ve spolupráci s Technickou univerzitou v Grazu. A je to takový trošičku jiný, ale každopádně prostě tohle to je fakt jako, to je dominátor, že jo, a ještě kdo ví, kdy před ním, to jsou desítky let, tady to už jsou taky desítky let a tam vlastně to je z toho nejmladší, i když vypadá tak jako nejklasičtěji. A zároveň ten rodokmen je nejjednodušší v tomto případě, protože Royal je prostě Royal, Indové vlastně Royal Enfield už mnoho a mnoho dekád. V roce 71 zavřela továrna v Redditchi v Anglii a od té doby už je jenom v Indii. Takže Royal je prostě svůj, je to indická značka a ten motor je čistě jejich projekt, relativně novej, představený v roce 2019? Možná 18. 18, 19. Tady ty klasické motorky si člověk kupuje očima. A vlastně to, jak na tebe působí vlastně z první dobrý, je z toho strašně důležitý. U Javy, já tam prostě vidím kejvačku, nebo jako takovou tu jako sportku. Kejvačku, sportku, že jo, to, co byly prostě velký kola, hrazdový řídítka. Já s tím designem jsem celkem v pohodě, líbí se mi ty zvednutý vejfuky, ale působí ta motorka na mě opravdu tak jako nejhrubším dojmem. Je tam vidět spousta laciných detailů, který a co si budem, který prostě přijeli z té Číny. To světlo, ledkový, samozřejmě super, ledkový světlo, si řekneš paráda, ale ono je vidět, že je to takový to nejobyčejnější světlo, který se dá objednat prakticky univerzální nikde na AliExpressu. Velice levně tak působí třeba i ovladače na řídítkách, což je věc, na kterou člověk kouká. Celou dobu. Budíky, to jsou tady starý známý z 350 OHC, ale ono je to tím, že ta motorka je prostě 350 OHC, akorát s tím větším motorem. Já nejsem k té Javě tak přísný jak Dominik. Já jsem s tím relativně jako v poho, protože prostě tam vidím těch 144 tisíc s tím velkým motorem, tyjo, takže prostě si řeknu, no, tak se jako uskromním. Beru to opravdu jako takový úplně základní stroj. Přesně tak. A je tady krásně vidět, co dostanete navíc, když připlatíte 50 tisíc korun.